Podíváme se na hru Elements. Já už jsem to před chvílí hrál, a takže jsem se tady podíval na orákla. Teďka už tam nemůžu, tam budu moc zase až druhý den. A takže jdeme rovnou do arény, ještě máme jednu pomocnou kartičku. A jdeme do zlatý ale arény, protože bronzová je pro lamy a stejně těm potom můžou zabít na konci a nemáš to nic. Takhle nic moc, tahle je akorát a tahle už je moc zlá. Hrál jsem to dvakrát, po každý mě zabili, takže jsem zvědavý, jestli i po třetí mě sejmou. Tak tenhle ještě s nikým nebojoval. HP 100, to je docela málo. Ale dvakrát, třikrát bude lízat, bude dostávat kvantů. A dvojnásobně bude rychle lízat karty. No, tak uvidíme, co se předvede. Růžovej. Jo, začínám já. To dobrý. Položíme tři many. Každá mi přidá tři náhodný kvanty. Kvanty nebo many, to je jedno a to samé. Tady to mají pomenovaný jako kvanty. A dělat nemůžu už nic, takže ať hraje on. Já mu tady udírám každý kolo tři. A on už si taky dovoluje za dva, jo. No, takže asi vyložíme manu. Já můžu zabít každýho, kdo má větší útok než v obranu. A to on zrovna nemá, parchant. Tak nic, tak jdeme dál. Ježiš, zase tyhle ty šardy. Jsou podvody. To na mě ani nevytahuji. Tenhle ten má maximálně ničení věcí, takže já si to můžu použít sem, ale on mi to ničit nebude, on je hodnej, takže se ho nebojím. Nic nebudu vykládat. Jo, pět pětků. Já mám furt prd. Třeba aspoň tuhle, to potřebuje pět fialových, mám tři štít, že bych vyložil, no, takže já asi nic mu ničit nebudu, nic nemá, tohle nepoužiju. Dám si štít, ještě ne, ještě to přežiju. Ježíš, to je stádo jedlých opičáků. Jo, hýlit se chceš. Tolik, kolik má příšer, tolik dostane HP každý kolo, takže tři teďka. No a já, u mě se nic nemění, tyhle mi nepřibývají, já nepotřebuju, jo, jenom na ně čekám. Takže ještě to přežiju. Předvědce. Počkat, kdo mi ho zabil? Jak mi ho zabil? Já to, že ho tady nemám. Jsem si ani nevšiml, že mi zmizel. A budu se podívat na svý vlastní video, abych zjistil, proč chci. Ach jo, takže teď nemám vůbec nic. Takže zase manu a zase nic, no a už mám 62, už se musím začít bát. 4 tyhle ty, potřebuji 5. Že bych to ještě jedno kolo přežil, jo, přežil to ještě jedno kolo. Jo, už jich mám 6. No jenže on má 5 nepřátel, mana. 7x štít, to znamená, že vydržíš 7 ran a za každou chcíplou příšeru se přidají dva štíty. 2, 3, 4, 5, no jenže já ho nemám čím zabít. Musím čekat, takže zase můžu jenom jít dál. Co on? No, on se tam vykládá jednu příšeru za druhou a já nic. Zase mana. Jasně, jako v minulý hře. Přišlo 10 man za sebou, proč ne? No. Hry o náhodě prostě. Mám sice 60 karet, ale prostě přijde mi 10x za sebou mana. Když tam mám asi 15 karet s manou. Nebudu se rozčilovat. Já radši si sem dám štít, ty tři kola vydržím. Mě nikdo nemůže zranit, pokud mi ho neobejde nebo nezničí. Ty tam můžeš vyložit třeba 100 příšer, je ti to prd platný. No. Tak tohle mě vyhýlí za 14 minus 2 za vyložení a přidá mi to do maxima. A to je málo, to je potřeba vykládat, až když mám plno, to znamená 75, aby mi to přidalo co nejvíc. No, takže já jdu dál. To je na prd. S nějakou hromadnou vraždu mu tam províst. Mu to pochcípalo všechno. Jinak ta žlutá čára ukazuje, kolik mi ubere, když mě nic nebude chránit.
Ježíš, co mi to chodí za karty, tři stejný zase. Nejdřív mi chodí samý many, teď mi chodí samý tyhle ty hovadiny, který teď nechci. Mám málo. To přidává 13 HP. Vůbec nepomůže. Ach jo, ani zničit mu tady to nemá smysl. K čemu? Jedu dál. Aspoň, že mám tady ten štít, jenže ten vydrží 7 zásahů a kolik on jich má. Mrch, raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, no. Jedno kolo a stejně mě ještě zabije. No, tak to on si sem dal množení. Teď si každý kolo bude množit. Tady ty, no. Šest duplikuje vždycky. Mana. Proč ne mana? Hm? Devět man. Nula štítu. Dáme si tenhle štíteček. Doufám, že mi zase přijde mana. Teďka mám jich málo. Zrovna jsem si říkal, že by bylo dobrý, kdyby nějaká přišla. Hm? Tak co mana? Ne, no ne. No tohle mě zrovna dokonce i zachrání tohle kolo, protože mi to doplní do plna minus jedna. 99, no. Že on mi ubere půlku v jednom kole. No, lepší než nic, no. Lepší než mana. No tak teď si budeš měnit tyhle ty obry, tyhle ty opice. Jsem tuhej. Tohle nepřežiju. Tohle obrátí. Místo, aby mě zraňoval, tak mě bude healit za 10. Útok minus 10. Jenže to mi vůbec nepomůže. Protože on se namnoží a se v tom ztratí úplně. Takže já si ještě tady se healnu těma dle. 24 mám, takže mi to přidá 22. Už mám 122 maximum. Jenže teď to nevyužiju, protože půjdu do hrobu, no a to mi zatím stačí. Snad. Takže další kolo a aspoň štít, aby mi přišel. Už mi přišlo 9 man, 3 tady ty stejný, tak aspoň štít druhý by mohl přijít, ne? Když ho tam mám 6krát, v tom balíku. Ne. Ne, prostě ne. Tohle si můžu vyložit, kopíruje jejich karty, ale k tomu už se asi nedožiju. Hýlnu se. A to je asi tak všechno. A teď můžu, možná přežiju ještě další kola, kdyby aspoň ten štít. Ty nic nevykládej. Štít. Jo, štít. Přežiju ještě tři kola. Jestli mi ho nezničí, nemá tady nějaký ničení? Nemá. Ale má tady otáčení útoku, takže... No, skopíruji si jeho kartu. Ha, ha. Taky otáčení útoku. Ha, ha, ha. No. Já si radši ještě použiju tohle, aby mi to nemohl zničit, rozbít, ukrást, cokoliv. No a další kolo. Další kolo přežiju. A přežiju ještě tři kola. Pak se uvidí, co dál. Mezi těmi snad něco přijde už. No, tak tohle už mám. Ale ne, skopíruji si kartu. Ježíši, mana. On má taky manu. Otočím někomu útok. On si otočí zpátky, ale to nevadí. Aspoň bude nějaká sranda. Nic nevidím. Teď to nemůžu kancelnout, abych si vybral, protože bych to už nemohl použít znova. To je nějaký bug. Tak něco, co má velký útok. Tady to 5. Tohle už mám otočený, protože to neotáčí zpátky. Takový tupej. Dělá nějaký jiný volovy. Je tohle, no. Na další kolo. Množí. Tohle zmutoval. Místo, aby ho otočil. Takže má do srdu. No a ho zase otočím. Jenže mi už tady dochází štít. Oh, dobře. Pandemonium. Náhodný efekt na každou jeho příšeru. To bude masakr. Doufám, že jich chcípne polovina. Škoda, že tady nemám něco, co se boostuje chcípáním příšer. Ještě si nejdřív od něj skopčím kartu. Použiju teda to pandemonium a to bude zábava. Jak mu to tam prohřídlo. Ještě se mi nakopírovali dvě od něj. Tohle mu brzo chcípne, to je zrovna ta, co mě healí, no, to je škoda. Ale pojznutý. No a
Takže já ještě něco otočím, aby byla srandička třeba tady to. Co on tam měl, tuhle mrchu, tu už kopírovat, no mám hodně many, tyhle ty modrý, takže můžu si skopírovat. Ale jinou, já jsem mu něco vrátil do ruky, aha. No, takže dál. Cipnu. Teď šel všechen útok totiž do téhle příšery, když tam měl tu značku. Značka vypadala jako tohle. Tak místo do hráče to jde do té příšery. Mana. 10 man už mám. Pane bože. Takže skopíruju si jeho kartu. Zase tahle mrcha. Já mám málo těch fialových, růžových, nebo co to je za barvu. A tady to si můžu množit za 5, to je drahý. Radši mu otočím nějaký útok, protože mě teďka dojde štít a on mě bude začínat zraňovat zase. Takže mu otočím... Tenhle chcípne. S tím nemá smysl co dělat. Tenhle může někoho zmutovat a zničit ho, takže já otočím tohle. Tak. Jedem. Au, au. Oni mají větší útok než to vlastně. Než životnost. Takže mě tyhle ty parchanti paradoxem zabijou. Můžu něco ukrást, no. Jsem nic nepotřebuju. Mě hýlí za jedna, ten toho mi stejně zabije. Vemu si jeho kartu. Tam je taky napr... tak to není dobré. Takže já to stejně ukradnu. Aspoň dostanu 1 HP. Teďka za jednu příšeru. A další kolo, no. Au. Už se zase rozmáhá. Já nevím, jestli tam mám ještě jedno pandemonium, asi ne. Já jsem hlavně absolutně nad hrobem. Hožím tohle, to mi ty paradoxy nezabijou. Nejdřív se podívám, co má za kartu. Manu. 13 mam. Manu nebo tohle prase, nic jinýho. Z něj prostě nedostanu, takže já vyložím prase. A... Teď už možná nepřežiju. On něco vyloží a klepne mě. Musím si vykládat, on se je tam duplikuje. Že mám ty nějaký otočený, že mě healujou. Mana. Mana. TC. A on taky má manu. Všichni mají manu. On má milion příšer a hraju s manou. Tak já si jen tak takhle vystřelím. No, tohle mu třeba zničím, že jo. Ještě jednou si vemu manu, protože jich má málo. A s bohem. Jdu pod kytičky. Ještě se tam namnož. Ještě si tam otočeno. Už by mě to nehýlilo. No. No ale balík neměl tak špatný, takže mu dám palec nahoru.